Gol pro mě znamená úžasnou radost. Radost ze hry a hlavně radost ze života. Tak já jsem začínal v rodných Šardicích na Moravě u Kyjova. Hrál jsem tam za žáky a jak se říká od narození, měl jsem v sobě prostě rychlost, byl jsem rychlý a v 15 letech jsem přestoupil do dorostu Zbrojovky Brno. Jsem si psal ty zápasy, když jsme hrávali na vesnici okresní přebory, tak jsem dával 50-60 branek za půl sezóny. Takže bylo to právě tou rychlostí, že jsem chodíval sám jako na gólmana. V 18 letech si mě vyhydl trenér Máčala z Olomouce, tehdy druholigový. Tak jsem přestoupil do Olomouce v 18 letech, hrál jsem druhou ligu, dal jsem tam zase 15 gólů za půl sezóny. V útoku jsem hrál s Petrželou, nynějším trenérem, a Petrem Uličtým. Přijeli zástupci ze Slavie a přijeli koupit Petrželu a přijeli zrovna na zápas Olomouc prostě o derby. My jsme vyhráli 3-1, já dal 2 góly a místo Petrželi si odvezli mě. Bylo to proti Nitře, vyhráli jsme 2-0 a to byl můj první ligový gól, který padl po centru ze strany a dal jsem gol hlavou. Pak si myslím, že mi strašně pomohla vojna v Chebu, kde jsem byl 2 roky v Chebu, kde jsem se opravdu si vypracoval dobrého hráče, tak jsem se vrátil zpátky do Slávie a hned ten první rok jsem dal vlastně 21 gólů v lize. Stal jsem se nejlepším králem střelců a vlastně do dneška je to 32 let ze Slávie. Po mně se nikdo nestal vlastně králem, takže je to taková trošku i čest, ale už to trvá dlouho, už bych tam třeba přivítal Milana Škodu. První můj bundesligový zápas byl proti Borussii Mönchengladbach, kde jsme vyhráli 1-0 a já dal gól. No, si na to pamatuju. No. Po roce a půl jsem oslavil vlastně návrat na trávník gólem a udělal jsem si tam trošku jméno a dařilo se mi tam. No. A musím hlavně poděkovat Slávii, protože zásluhou Slávie jsem se dostal do reprezentace, že jo, výkorama tady a prostě. Já jsem jim to vrátil tím, že jsem se dostal do reprezentace, kde jsem si myslím podával dobrý výkony. Dal jsem taky pár gólů a nejkrásnější zážitek byl vlastně v mistrovství světa v Itálii v 90. roce, kde jsme postoupili a hrali jsme s Němcema o postup do semifinále. Na San Siro, kde bylo 90 000 diváků a to opravdu na to člověk rád vzpomíná.